Kouzelná zimní krajina přivítala všechny Břeclaváky, kteří přišli navštívit slavnostní rozsvěcení vánočního stromu. To se uskutečnilo tradičně první adventní neděli. Součástí výzdoby městského parku bylo hned několik nových prvků a chybět nemohl ani bohatý doprovodný program. Dneska máme první adventní neděli a je to v podstatě tradičně ten den, kdy se rozsvěcuje tady v parku vánoční strom. Já bych chtěl využít této příležitosti a pozvat všichni spoluobčany, ať přijdou sem do parku na adventní trhy, které zde budou až bezprostředně, až před štědrým dnem budou končit. Bude tam velice zajímavý program, takže stojí to za to. Připravilo to Městské muzeum a galerie, tak si myslím, že se to bude lidem líbit. Okamžik, na který všichni čekali, nastal v 6 hodin. Rozsvítil se nejen vánoční strom, ale také všechny dekorace v parku. 3, 2 a 1. Teď! Na jaké novinky se návštěvníci mohou těšit? Tak, my se výzdobu v parku snažíme pravidelně obměňovat. Letos jsou to sportující sněhuláci, v pavilonu je to potom nový fotopoint a na pěší zóně zvonička štěstí. Nové dekorace doplňují ty tradiční, ať už se jedná o andělská křídla nebo bránu, u kterých se návštěvníci mohou také vyfotit. Novinkou pak také je výstava vánočních obrázků, které malovali místní děti. V pavilonu je krásná nová výstava, vymysleli jsme si to novinku letos, je to Namaluj Břeclavské Vánoce, vyhlášeno je to pro různé věkové kategorie a děti mohly vlastně celý měsíc malovat v jakoukoliv formou Břeclavské Vánoce. Vyhlásili jsme 3 místa a zároveň i máme soutěž na Facebooku, kdy můžou hlasovat, lajkovat. Pokud chcete hlasovat pro svůj oblíbený obrázek, běžte se podívat na sociální sítě Městského muzea a galerie Břeclav a podpořte ho lajkem. Děti se do Břeclavských Vánoc zapojují nejen malováním obrázků, ale také zdobením stromečků. Tento projekt máme již 7 let, je to vánoční školní stromek, kde vlastně všechny děti, nebo spíš respektive všechny školy, školky v Břeclavě si ozdobí svůj vánoční stromeček. Povinnost je jediné, ozdobit stromeček tak, aby odolal povětrnostním podmínkám, hlavně třeba dnešnímu sněhu. Návštěvníci adventní akce si mohli vychutnat nejen něco dobrého k snědku či na zahřátí, ale také pestrý doprovodný program. Vystoupili slovácký kružek Charvačané, pak svou light show ukázalo Iluzias, no a klasicky náš žestový kvartet, kde zatroubili krásně na zlaté nástroje 3 pánové a 1 dáma. Prosinec v Břeclavi bude plný zajímavého svátečního programu. 15.12. začíná bleším trhem celé Břeclavské Vánoce, které pokračují až do 23. Program je bohatý, sledujte webové stránky, facebookové stránky, tam se dozvíte nejvíc. Z Břeclavy se s vámi loučí regionální televize Jih.